Nové venkovní koupaliště v našem městě je po necelém roce výstavby kompletně hotové. Pro veřejnost se jeho brány poprvé otevřou v pondělí 2. července. Prostřednictvím této reportáže proto přinášíme alespoň základní provozní informace. První cesta každého návštěvníka povede do pokladny krytého bazénu, kde se budou prodávat všechny vstupenky. Varianty jsou tři. Vstupné pouze do vnitřního bazénu, vstupné pouze do venkovního koupaliště, anebo kombinované vstupné, kdy má návštěvník možnost pohybu po celém areálu. Držitelé tzv. vnitřní vstupenky budou od pokladny pokračovat klasicky do prostor bazénu. Lidé, kteří zvolí pouze venkovní koupaliště, se od pokladny vrátí ven a do areálu půjdou přes nové venkovní turnikety. Ti, co budou mít zakoupeno kombinované vstupné, půjdou opět vnitřními šatnami a sprchami a budou mít přístup jak dovnitř, tak ven. Pro návštěvníky venkovního areálu je hned u vstupu připraven objekt s potřebným zázemím. V něm jsou k dispozici tzv. převlékárny, sprchy a samozřejmě toalety. Nejsou zde zamykatelné šatny nebo skřínky. Za své věci si zodpovídá každý návštěvník sám. Kdo chodí pravidelně do krytého bazénu, jistě ví, že před vstupem je povinen se osprchovat a to za použití mídla. To též bude platit také v případě venkovního areálu. Jsou nějaká pravidla i v případě odchodu? Při odchodu z venkovního koupaliště je to velmi jednoduché. Návštěvník pouze projde turniketem ven, nemusí už, nemá žádné další povinnosti. Pojďme se nyní podívat na to, co všechno je v novém areálu připraveno, na co se mohou lidé těšit. Samozřejmě bude pro návštěvníky k dispozici stánek s občerstvením, tady dětská prolézačka a potom když se dostaneme teda k samotnému koupališti, tak jsou k dispozici tři skluzavky, vodní hřib, vodní chrliče, masážní lehátka vzduchová. Lidé budou moci využívat například také hydromasážní trysky. Hlavně děti pak jistě ocení vodní houpačku nebo síť nad vodou. V areálu nechybí ani brouzdaliště pro ty úplně nejmenší. I zde je umístěno několik atrakcí. Pro zahájení provozu je připraveno skutečně vše, alespoň tedy ze strany provozovatelů. A chybí nám lepší počasí a více slunečního svitu, abychom mohli budou ohrát. I v tomto případě se situace už v průběhu víkendu značně zlepšila. Snadletní teploty vydrží i na Zopakujme, že venkovní areál začne pro veřejnost fungovat od 2. července. Otevřeno bude denně, a to po celé prázdniny. Provozní doba po celou dobu prázdnin bude od 9 hodin do 8 večer. Připomeňme ještě ceny alespoň venkovních vstupenek. Dospělí za celodenní pobyt v areálu zaplatí 80 korun. Děti, seniori nad 65 let a držitelé průkazů ZTP pak 30 korun. Rodinná vstupenka vyjde na 150. Děti do výšky 1 metru mají vstup zdarma.